vlastně, co se s tím koněm jako dá dělat. Říkám, ono je to pak jako vždycky jako na delší dobu, protože samozřejmě jako nikdy, když se ten kůň prostě něco učí, tak jako nemůže člověk čekat, že to bude prostě hned otázka jako prvního dne nebo prvního víkendu. Některé věci se naučí hrozně rychle, některé věci prostě vyžadují mnohem více času. Nicméně, já bych teda aspoň ukázala pár takových těch utahovaček, ukázala bych teda pár nějakých takových pohybových cviků ze země vlastně, jak se s tím koněm jako dá ho prostě aspoň rozhejbat, jak se s ním dá popracovat a když tak potom stačí na to třeba zkusit ze sedla. Jo, uvidíme, jako jak to, říkám, to je otázka prostě, jak to zvíře umí, jo, jako jak to zvíře umí a když prostě, tak samozřejmě se to musí naučit a pak teprve, tak jak jsme se vlastně bavili ze začátku, jako v té fázi nejdříve je potřeba se domluvit nějaký signály, jestli vůbec domluvený třeba mají, jo, když ne, tak prostě se vyrobí nový signály, musí kůň se naučit je vlastně chápat správně, přičemž vlastně z toho hlediska gymnastického ta práce nemá absolutně jako žádný význam, jo. Protože tady je důležité, aby kůň pochopil, že teda když bude nějaký signál, tak má udělat určitý pohyb. A teprve časem vlastně se to bude neustále zlepšovat, ta pravidelnou prací, hold prostě to začne mít prostě i nějaký takový ten fyzický význam, že to bude opravdu protahovat ty svaly, které je potřeba, jo, posilovat svaly, které je potřeba. Tak z hlediska celkově i toho vlastně, jak s tím koněm pracovat, tak jdeme tomu, že vlastně ten kůň už je nasedlaný, ono jako já si myslím, že je docela jedno, jestli třeba ta protahovačka bude na koni, který nemá sedlo nebo má sedlo. Někdo, kdo třeba fakt toho koně jakoby trošinku chce rozehřát a rozpohybovat, tak klidně může prostě koně nasedlat, vylonžovat nebo se na něho sednout, jít se někam projít, jo? A pak jako má smysl jako ho hýbat nějak víc. Někdo to třeba udělá bez sedla, rozhýbe a pak teprve ho nasedlá. Já bych začala vlastně tady s těma takovýma rozhýbávacíma cvikama. Já udělám teda ještě jednu věc, co teda jakoby zásadně prostě beru, když se na koni něco dělá a chci, jako aby ten kůň opravdu jakoby pracoval tou hubou. Vždycky sundávám tohle. To si bude líbit. Tak jo, to je vončo. Prosím. Tak. A klidně to ještě můžeme povolit o kousek. Jo, já jako obecně nánosníky, jo, jako fajn, třeba do terénu, když si člověk není úplně jistý. Normálně nánosník, když se vlastně zapíná, tak značka Ideál aspoň minimální je, když zapnete ten nánosník, tak vlastně dát stojací 2 prsty proti nějaký kosti a ještě furt jako se tam sotva vlezou, když jdu proti kosti. Jo, sotva se tam teďka takhle jsou naskládaný na sebe. Dám ještě o jednu díru, už to bude trošku volnější než na 2 prsty, ale to nevadí vůbec. Je to z toho důvodu, že on ten kůň prostě ho to fakt nebude omezovat a má... Jo, teď mě teprve stojí vlastně 2 prsty, úplně v pohodě. Jo, a jsou to moje 2 prsty, nejsou to teda prsty žádného chlapa. Jo, to už je potom otázka, jako čí 2 prsty, to vím, že taky byla velká diskuze, čí 2 prsty, jako to mají být, jo. Jo, dávat bacha na to, anebo někdo to zkouší takhle oproti hraně dolní čelisti, jo. Už jsem viděla video výukové, kde se dávaly 2 prsty takhle. A ještě na tom měkký, jako takhle, jo, prostě opravdu to pak nemá smysl. Jde opravdu o to, že díky tomu ten kůň teďka má volný pole projevu, jo. Když se mu něco nebude líbit, tak vyplázne jazyk nebo otevře hubu, což samozřejmě z hlediska tréninku považuji za úplně suprovou věc, protože on vám jasně řekne, co si myslí o vaší ruce nebo o vašich požadavcích a není nejmenší problém samozřejmě to pak napravit. Jo? Je to super věc, protože jako tímhle s tím, když se pak jako ti koně jezdí, opravdu člověk podchytí nějaké problémy poměrně i na začátku. Jo? Když ten kůň prostě fakt jako se začne nějak ksichtit, jo? Taky zažila jsem koně, který se prostě naučil postupně plazit jazyk a díky tomu, že to vlastně mohl udělat relativně brzo, že jako, když prostě fakt tam jako člověk jezdec zabral jako tou vnitřní otěži, pravou otěži, jo? Tam byl průšek jako pravák, klasika, silná pravá ruka, jo? Šikovná, zabral pravou otěž jako jo, a jako fakt potom stačilo jenom zjemnit ruku, pohnout rukou, jazyk šel zpátky, jo, nebyl nejmenší problém a přestal to dělat. Jo, akorát, že ten jezdec se trošku na to soustředil a dával si pozor a jako nebyl s tím potom nejmenší problém, jo. Fakt je ten, že ono, když ty nánosníky jsou, tak do jisté míry, když potom člověk opravdu potřebuje s tím koněm jít více na tvrdo, já nevím,
Dobře, vezmeme nějaký náročnější parkoury, vezmeme nějaký military, nějaký dostihy, kdy fakt jako už se občas jako člověk i trošku s tím koněm přetáhne o něco, tak jako věřím tomu, že ty nánosníky mají smysl, že když ten kůň opravdu v nějaké situaci i tu hubu otevře, jo, protože tam jako fakt prostě tam už jako nejde někdy jako při nějakých závodech nejde prostě na tu jemnost, ale tam prostě fakt jde, že ten kůň musí zabrzdit na místě, otočit se o 180, aby prostě v tom rozeskakování, jo, ten barák, aby z místa skočil, jo, aby se nahnali desetiny sekundy. Jo, a pak vlastně ten kůň, aspoň se to říká, ta fyzika, mě to tak trošku jako říká, že asi jo, tak dejme tomu, že mají pravdu, že ten kůň, když otevře hubu, otevře ji více, tak vlastně tím, jak napne pak ten nánosník, tak se částečně ten tlak za tu dolní čelist se přenese i na tu nosní kost, jo? Takže ono to trošinku jakoby zmírní ten tah za tu hubu. Jo? Nicméně zase z hlediska prostě nějakého přiježďování a tréninku doma, jo, kde vlastně nejde o nějaké prostě sekundy nebo desetiny, tak si myslím, že člověk by spíš měl jakoby pracovat na té jemnosti a ve chvíli, kdy kůň tu hubu otevře, tak prostě řešit proč. Jo? Řešit prostě, co se tam jakoby děje, něco dalšího. Jo? Takže tohle je jedna věc. Další věc je, že spousta koní tím, že vlastně mají ty nánosníky jakoby utažený, ještě třeba tady ty řemínky, tak oni jako jsou i naučeni prostě, že to hubou se nehejbe. Jo, že se naučí prostě opravdu huba je v klidu, jo, zapnutá, zavřená. Pak s tím třeba i bývá problém, už jsem se setkala s tím, že vlastně fakt se s těma koňma jako byla snaha s těma koňma pracovat hubou a člověk tam mydlil tím udidlem, jak chtěl, jako zapnutý a držel, jo. A ono to jako nebylo prostě o tom, že co dělám špatně. Tam šlo prostě o to, že ten kůň holt byl naučený, že prostě ta huba musí být jakoby zavřená. Jo, a on jako se to snažil prostě držet, protože věděl, že tak se to má dělat. Jo, a teď byla jenom otázka prostě tomu koni vysvětlit, že teda teď, když se pohne tím udidlem, tak se ta huba uvolní. Jo. Takže zase jako těch možností zase bylo různě. Ono pak stačí, jako někdy může být člověk trošku tvrdší a fakt vydržet, jako dokud ten kůň to hubu aspoň nepootevře, hned mu tam třeba strčit něco dobrýho jako odměnu, jo? Aby prostě tomu koni v té hlavě sepnulo, že když tam to udidlo se pohne, tak prostě ta huba se má uvolnit. On musí nejdřív na to přijít. Až na to přijde, tak potom se může vlastně všechno zlepšovat a jakoby zdokonalovat, jo? Takže já třeba tady na to uvolnění huby, já si teda vezmu, jenom takhle za otěže. Takové možností zase je spousta. Ještě uděláme.